Tak teď vám ukážeme příběh jednoho malého bojovníka z Drouškovic u Chomutova. Jmenuje se Matyas, jsou mu 4 roky a statečně se pere s nevyléčitelnou nemocí. Svalová dystrofie Duchenova typu postihuje jenom chlapce a zatím na ní neexistuje žádný lék. Když byly Matýskovi 3 měsíce, rehabilitační sestra si všimla, že pohybově upřednostňuje jednu stranu těla. Po několika testech a vyšetřeních si rodiče vyslechli krutou diagnózu. Jejich syn trpí prozatím nevyléčitelnou svalovou dystrofií Duchenova typu. Postupně při ní ochabuje svalstvo. Přenašečkami jsou dívky, nemoc ale postihuje jen chlapce. Ti se pak podle studií dožívají v průměru zhruba 20 let. Máte v ruce bezbranný malinký miminko a najednou se dozvíte, takže to je velmi bolestný. Diagnoza rodině převrátila život na ruby. Rodiče se ale rozhodli bojovat. Se synem jeho maminka denně cvičí a rehabilituje. Je přesvědčená, že právě proto Matýsek nemá žádné viditelné příznaky a vše prozatím zvládá. Já vyhrál. Jsi vyhrál, no ty vždycky vyhraješ. Matýsek je velmi pozitivní, zvídavý dítě, je to teda velký bojovník a snaží se, co může. Chůze do schodu nebo vstávání ze sedu. Většina takto nemocných chlapců už s tím má problémy okolo 3 let. Mezi 6. a 10. rokem pak přestávají chodit. Rodiče se snaží toto stádium nemoci co nejvíce oddálit. Naším cílem je co nejdýl Matýska udržet na nohou, protože věříme tomu, že jednou má naději se dočkat léku. Lék na tuto nemoc zatím není. Rodiče Matýska teď řeší bezbariérové bydlení. Hypotéku si vzít nemůžou. Peněz není na zbyt a navíc počítají totiž s tím, že za 5-6 let bude muset jeden z nich odejít z práce a veškerý svůj čas věnovat péči o syna. Jitka Fárová, Televize Nova.